Hríšo? A chtěl bys kluka nebo holku? Kluka. A mohla by se jmenovat třeba Rozárka, viď? Hele, a co kdybychom prodali bitcoiny a koupili si něco malého za Prahou? Internet neomezený, jasně. Wi-Fi kde? V autě? Jo, už dávno. Chytrá televize. Bude. Teda je. Přijede Petra Kvitová. Všechny svolej. Lidičky, čeká nás toho dost, ale spolu to zvládneme. Vždyť jsme vlastně taková velká rodina. Tak, palečky a kvitáme! A svištíme, viď? Pavle, oni to chtějí vrátit. Žádný problém. Ahoj, zdravím vás z bombový dovčí. Zdraví! No jo, už jdu. Mám tady v rolbě i Wi-Fi. Prostě cokoliv si budete přát. Teď jo. Vás? Mě? Není problém. Entschuldigen Sie bitte, ich verstehe Sie nicht. Ty krásu. Zasypeme vás hromadou výhod. Čím víc služeb máte, tím víc toho dostanete. Magenta 1 přichází.